Připraví se. Dobře, Ani, perfektní. A Kolík Daniel. Pojď, super. Zvítězil Novotný Krištof a Bazary. Nastoupí Varmuš Tomi Neuwirth Petr. Jdi do ní, Kaši, pojď, pojď! Nepouštěj ty ruce, jediná chybka, jinak výborná. Pojď radši nahoru, když už to takhle je. Zvedej se, zvedej se. Ani výborné, ale nejdřív ruce, pak nástup do chvatu, ne opačně. Tatami dvě. Netoč se zadkem, musíš se držet. Nastoupí Kolář Vojtěch, Kančarčík Tomáš, připraví se starší žákyně 48 kg, Benáčková Denisa, Černochová Eliška. Jsi tam lehla sama. Nevadí, ne, lehla jsi tam sama, pozor na to. Ruce obě a od úchopu. Nejdřív úchop, pak netoč se ještě se nedržíš, až teď. Pojď Ani, pojď, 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 zaber, jo, dobře, dobře. Tatami jedna zvítězila Řešenková Anna. Dobře. Nastoupí.